cifru, já jsem tam fakt, protože mi to přijde strašně levný. Tak levný. No, asi levnější v Praze.
rozhledne hlavu. Nějaký obchodu? Nebo Lidl? No, v Lidlu zrovna
Ani nenormální drogerka, ne? No, to ideálně, ale ne. Kdyby Lidl sama má speciálně jako takovou... Mezeru. Dost omezenou... Nabídku. Tak, dost to. Challenge, pojedeme někam a vždycky, jak bude nějaká reklama na Rozmorsku, tak si ji dám. To nevím, kdyby jsme jí dělali, nic ne, asi. Thank you.
má jenom počíchám s nějakým prostě 5 cm pozemkem. Thank you.
prachy. Tady nikdo nemá rád lidi. A už má brank. Posílala e-mail, že dorazíte nějak později. Já jsem to předávala kolegyním, já mám dneska dovolenou, ale kolegyním jsem to přeposlala, takže o tom vědí. Jo. Jo, případně když tak, já jak jsem vám posílala tu pozvánku, tak tam byl kontakt ještě na paní Rutovou. Ona má, tak když tak případně kontaktujte jí, kdyby něco, jo, protože ta s váma bude i na pohovor, když tak na ní. Jo, super. Díky, mějte se, na shledanou.
A tam si myslím, že by měl ještě nějaký obchod, vidíme. To vlastně, že? Lepší, jo? Asi nebo.